Tak, vítejte zpátky, Farmer's Life, verze 1.0.3. A pokračujeme dál, já myslím, že jsme byli někde v dubnu. Začal jsem tam hospodařit trošku zatím v menším. A omylem jsem zbalil Helenu místo té druhé kočky, kterou jsem si vyhlíd. Tak se mrknem, jestli z toho ještě bude nějak vybruslit, no. Jenže mě bohužel nedala ta kráva mlít. Já potřebuju pro tu druhou krásku právě. Tak, mezi tím pálím ten alkohol, postavil jsem včelíny. Takže kde jsme? Květen 1957, rovnou zobnu jedno jajco, čeho se napijem a mrknem, co nás tady dneska teda čeká, no. Hele, já vezmu tu čokoládu. Máme jeden med. Já se podívám, jestli nebudu mít rovnou med od těch včel, ale bojím se, že to je ještě jako brzo. Ale co mě zajímá úplně nejvíc, tak jestli nám dneska ta kráva dá prostě to mlíko, protože jestli ne, tak je něco špatně. Takže napitej sem, jak to máme tady. Testujeme. Tráva úplně vyschne za 4 hodiny, já už jsem select, tyvo. Jsem select, že tam vidím víc. Ale, nevíme, co roste. Dobrý, tady není plevel naštěstí. Pšenice, 57 hodin. Budu rád, když to stihnu, jako to letos. Dobrý, takže omrknem to hospodářství. Jo, tady něco vyklíčilo a to je ta slunečnice asi. Tyhle šlahuny, to je ta malva, jo. Co to je, pro boha. OK. 10 hodin mrkev, zelí. A hrách 10 hodin taky. Dobrý, takže aspoň něco tady. Co máme skoro vypěstovanýho, takže na to hodíme bobek rovnou. Lehký jako pírko. A mě teď zajímá teda úplně nejvíce všeho. Ta kravička, tak pojď. Ale hned si tě vydrbu po ránu. Jsi krásná. To je, jo. Chyba, a jestli mi to zase řekne... Jestli mi to zase řekne, že nejde... Hej, právo, dobrý. Že nejde podojit, ty vole, tak to už jako... To už nevím. Takže, vybavit kýbl. Zvíře není hladový, vykrmení. Oh, ty vole, dobrý. No, ale jako o jeden den jsem přišel, jo, o jedno to mlíko, bohužel úplně. A navíc jsem zkusil, jestli to nepůjde pod vodem, že si to mlíko koupím. Abych jenom splnil ten úkol. Ono bylo drahý jako prase a navíc by to nezapočetlo ani. No. Takže budu muset na lov. Zkusím možná toho medvěda. Nažeru se pořádně. A myslím, že tam je odemknout právě nějaký achievement, že ulovíte medvěda pomocí sekery. Trošku se toho bojím. Určitě si to uložím, než tam na něj vyrazím ještě. Takže zatím se mi podařilo tady zemřít jenom jednou, a to v tom minovém poli zrovna. Dobrý, takže další mlíko. Dneska to kleplo, máš teda štěstí. Ale za to zlato... Něco dám a dám ti krmení. Dám ti se nový krmení. Jsem kousků. Dobrý, ona se tam ani nevejde. Jo, protože ona jak je sama, tak ještě moc nežere, jako naštěstí. Dobrý, takže tohle vyhodím zase ven. Tak a zjistím, kdo chtěl ty kuřata, protože na to jsem si jako nějak nespomněl. A tady by mělo být jasně 3 láhve a... A ještě jedna bude, tak to tam můžu nechat. Jdem se mrknout, jak to je u těch včel. Sbírat. Ještě je brzo. Ještě asi brzo na tyhle ty včeláky. Ano. Dobrá. Hele, tak s tou Ančou ještě počkáme. Já si schválně zajdu podívat za tou Helenou. Jaký to má výhody? Já myslím, že to nezjistíte, dokud u ní nejste. Jo, a ještě se podívám nahoru k té čarodějnici. Protože nemám zase tý všechno, co ona chtěla. Počkej, ještě někde byla ta cibule.
Někde byla ta cibule, ale já nevím, jestli tahle, jo, to už je ale vyrostla. A potřebuji teda zasadit cibuli a vypěstovat. Co tam ještě bylo? Cibule, hrášek mám, zelí. Celý mám. Bylo 40 mrkve, jo. No, takže já budu muset koupit, abych mohl vosejt mrkev, tabák, kukuřici, tyma. Dobrý. Jdeme na to. 17. Dobrý, prase má co žrát. Hele, dneska ho pustím, ale doufám, chlupáči, tohle, že mi nepůjdeš do té úrody, vole, jinak půjdeš na pekáč. To je v těch svých hovnech. Tak, dobrý. Tyhle, zase nemám ty vidle. Chtěl jsem jim tady poklidit trošku, ale... Mám u sebe vidle. Tak, jak se na tom slepit se skrmením? Ze 475. Chvíli stačí. Dobrý, jdem pro vidle, protože kráva tam má taky nastláno pěkně pod sebou. Kolik vůbec váží ty vidle? To je kilo, ty vole, já si můžu nosit u sebe už tyhle věci, ať to furt nepřehazuju sem a tam jak šulin. No a budeme sejít vlastně, ty vole, takže já budu potřebovat zase ještě i krumpáčisko. No, vlastně, ty vole, takže i kosu. Jajajaj. Ano, hospodářství, ty vole. Hospodářství, kámo. Co jsem chtěl s tebou? Nic asi. Jo, ty vole, vykydat tu stodolu. Takže. Kolik lidí je lidí, jo, jedno. Čup. Hele, to je přesně ono, já ho musím dát přestat vést, protože jinak ho zase nabodnu, jo, blba. Přesně, takhle se mi to povedlo tenkrát s tou kosou. Na to zapomenu s tím vedením. Tak on furt za váma leze a přesně tak se to stalo minule. Dobrý. Kolik mám u sebe místa, ale dobrý, teď jsem se vykadil, takže ještě přemístím tyhle ty prkna. Ať to tady mám zase pěkně vyčištěný, kolik jich tam je, 40. Ale jsem jich moc nevzal. A nevím, jestli tu kukuřici začít tady rovnou ještě, asi možná, jo. Tyhle, a bojím se, že už mi odejde ta sekerka, ale tak dobrý, tak aspoň to vezmu přes tady, až je, jestli bude opravit schválně. Tady nic, no. Tady nic, 24 kilo, dobrý, takže jdeme nakupovat Janče nahoru. Jasně, zajdu na kole. Potřebuju semena tabáku, kukuřice a co jsem ještě říkal? Rom-TNT, co to je fakt za řeč? Semena ovsa, ovec nepotřebuju, pšenice nepotřebuju, zelí nepotřebuju, mrkev. Kolik mám mrkve? Bylo jich málo, ne? Nejvíc mám hrášku. Potřebuji cibuli určitě, ale vezmu si jich fakt jenom strašně moc. Nevím vůbec, kolik toho mám jako vypěstovat, nebo takhle, kolik z toho je, jo, tý mrkve hlavně. 8, 10, no ty lidi, já nemám prachy, tak to tady řeším zase, dobrý, takže 4 mrkve, ty tak to jsem zvědavý, kolik bude stát ten tabák, bude co raketa asi, no ne. Ani ne. 19, hele, tak toho vezmu. 8, protože z toho můžu balit ty cigára a pak zase prodávat ty cigára, myslím. Možná mi se vyplatilo i tu řepu, jo, a kukuřici jsem říkal vlastně, ty vole. 12. Tak tím končíme dneska asi. Myslím, že ty kukuřice tam bylo úplně nejvíc, ty vole. Teď vezmu 8 kousků.
Jo, nezapomeň se podrbat hlavně na koukátku. Takže co mi chybí? Borůvky nepotřebuju, maliny nepotřebuju. Slunečnice absolutně nevím, k čemu je, teda jsem aspoň na to nepřišel. Tabák jsem koupil. Tyhle, já nevím, no tak stejně na motiku nemám. Dobrý, takže to vezmu přes... Na motiku, mám. Teď mám kolo. Jsem šel bez kola. Ty vole, tady už jsem se lek, normálně, že jsem někde ztratil kolo. Hele, já si to uložím a zkusíme, jsem na tom s jídlem. Zkusíme toho medvěda, když už tak, už pojď uložit. Ty proč to nejde uložit? Chceš na kole nebo? Ne. Už jsem se lek, že to nejde ani uložit. Tak a další medvěd by měl být přesně tady někde u vody. A, vole, to nevím. Úplně nevím. Se kirkou. Kdyby mám nějakou pálenku u sebe, že bych si dal nejdřív ty vole, tam padly jednou. Než na mě vyběhne. Brzdi, brzdi. Ono hlavně... No, z takového krpálu to úplně nechce brzdit. Bílá liška zase. Tak, ale to mě teďko netrápí. No. Jsem na to zvědavej. Ty vole, tak to bylo lepší, než jsem myslel. Tak to já čekal, co to bude za fight, ty vole. A bude to možná lehčí, než kácet stromy, ty vole. No dobrý. Tak jo, dokonce se mi tam teda, podle toho zvuku, tak se mi tam odemklo nějaký ten achievement. Dobrý. Takže, vzít a teleport, to myslím, že fungovalo. Jo. Ale pak si teda... Jo, ještě si tady musím označit bod, že tady mám kolo. I když to bych si mohl pamatovat, protože je to hned vedle toho medvěda. Ukaž, kde je to kolo. Kde jsem z něj slízal. No, tak já už ho nevidím teď, tak to je přesně on čo. Ty vole, kaš, kde je kolo. Tamhle něco bylo. Ale nebylo to kolo, tady. Ty vole, ještě, že je červený. Ups. Tak. A já mám takový fígl. No, tak to přesně není on. Ty pičo, co se teďko stalo. Hej. Dobrý, tak to úplně přesně nevím, co teďko se dělo. No tak to vám ten fígl asi neukážu. Ty, co se tady stalo, ty vole. Co to mělo být, probu? Tak doufám, že tam bude medvěd a kolo teda. Naštěstí, jak tam psali, když se někde bagnete, ale tohle jako nebylo úplně moje chyba. Když se někde bagnete, tak... Jo, dobrý. Vidím tady obojí. Tak, a na to já mám jeden fígl, že na mapě si označím vlastní bod. Postav vlastní bod, to je přesně tady, a vy se pak na něj můžete teleportovat. Protože já teď, když budu chtít vodní z toho medvěda, tak tady musím nechat kolo a pak bych pro ně musel běžet, takže já to dělám takhle. Nastavit vlastní bod na mapě, teleportuju se na farmu s medvědem. Toho tam můžu vyvrhnout. No hele, tady už mám hotový seno, paráda. Takže rozporčujem tady medvěda. Projdu. Tam je Lorenz, no přesně. No dobrý, tyhle medvěd odsunul traktor, OK.
Tak. Použít a začít. Dobrý, nějakou hodku to trvalo, zase můžeme vystavit. No, už jsem se lek, že nemám trofej z něj. Ale myslím, jsou tady ty bílí medvědi vůbec, ty vole. Mám třetího vlastně, jednoho mám nad postelí. OK. A nemám žádnýho paroháče vůbec, ty vole, takže budu muset zkusit taky někdy skolit jelena ještě. Tak se mnou je připravený, takže vzít. Aha. Lepší to brát, když máte u sebe místo nějaký. Tak počkej, já se musím zase něčeho zbavit. Bavím se vejce, ty vole, to byl ukrutný fight teda s tím medvědem. Napiju se. Nevím, jestli se mi tam nedopálilo. Nohle, je to tady nějaký vyhaslý. Takže jak to uděláme? Maso prodám, teď budu potřebovat určitě každou korunu. Co já jsem chtěl? Jo, prázdný láhve odsaď. Takže už mi nějak docházejí pomalu. Hej, jo, ona se mi tam vyšla jenom jedna, jo? Je dobrý. Ty vole, co já zase vyhodím? Líko z baglu. Vejce. A vejce vyhodím zatím, ať teď potřebuji jenom místa nějaký. Já mám zase spoustu toho masa vlastně. No dobrý, takže maso vyhodím. Mi zabralo asi nejvíc. A teď ty sklenice potřebuji ještě tři, myslím. Potvrdit. Mohu vyzbírat tohle. Jo, vzít lahve. No, já nevím. No, musím si říct, jestli nekoupit med, no, ale asi nekoupím, když nemám prachy zase. Sakra. Kaš, tady. Není co sklízet zatím. Ale dobrý, hele, mám hotový seno. Přemýšlím, kam zasadím tohleto. Co to je? Cibule, kuřice a tabák. Bych to dával všechno na tu zahrádku tady dozadu. No, zahrádku. Takže. Asi tam musím vykosit něco, doufám ty vole, že nepokosím i to, co jsem si tady vypěstoval, znamená ten hrášek ty vole a to, budu se o to snažit teda aspoň. Tohle, a dobrý, byl to jenom bordel. Takže tady si to rozšířím ještě ten svůj záhonek. To je, zase trávu nepobere už, jo. Ach jo. Dobrý. Hele, já tu trávu můžu vyházet na ten, na kompost, protože toho sena budu mít, myslím, že víc než dost. Kolik je hodin? Ty vole, 13, no, tak to letí docela. Vyhodit trávu, prdit, vyhodit, nabrat, šup. Tak a nesmím pak zapomenout teda už po té první sklizni to začít jako hnojit. Ještě mi jasný, že už to nebude úplně tak, jak bych chtěl. Dobrý. Takže. Ten med potřebuju sakra, no. Takže zítra už bude, jestli ne, tak ho budu muset koupit. Budu muset prostě, já nevím, prodat nějaký maso. A ho se plácnout přes kapsu a ten med koupit, protože potřebuju medovinu a potřebuju tu vodku, ale ta bude, až mi dozraje to obilí právě. Tak, asi bych si ty záhonky jako mohl rozdělit, ale to si, s tím si pak budu hrát až někdy, jestli to teda budu dohrávat do nějakého dalšího stádia. No, ta malva to je teda... No, co to je? To jsou tyhle tečky, tyčky, ty vole. Jsem čekal, co to bude za krásný kytky, ty vole. No, takováhle hrůza. Já nevím, jak poroste ta kukuřice, ale tu si nechám na potom. Vím, že tabák roste jako v květinkách, jasně, po těch čtvercích. No, ale bojím se trošku, že ta kukuřice možná bude lepší jako na pole. Kolik se bude toho tabáku, ty vole, jo, 8, dobrý. Takže, cibule taky po těch čtvercích, to je ještě v cyklu. Tady počkej.
Bílé cibule. No, tady. Tak teď nevím, kam se mi to házelo. Jo, za 3 hodiny budu mít první mrkev a zelí. A stejně hrášek. Paráda, paráda. Takže tohle sklidím rovnou. A ukaž tohle teda, jak to je, jestli je to ploše, anebo ne, je to taky po čtverečkách. Je to taky po čtvercích. No, hele, tak si uděláme, kolik vůbec máme. A uložit bych si to mohl. Uděláme si ještě jeden řádek. A tam prdnu tu, přesně 8 kukuřice. Takže jeden, druhý, třetí, čtvrtý. Pátý, sedmý. Zase chci, aby to bylo hranatý, když už, takže. Dobavit kuřice, ale zase vejdej sem. Jeden, dva, tři, čtyři. No, tam už je cibule. Pět, šest, sedm, osm. Paráda, krásně to vyšlo. Krásně to vyšlo. Takže tady je takový mix záhon. A já si jdu zbalíkovat to seno a naházet tam nějakou další trávu. Bude asi jako 31 kilo. A tu kůži můžu vyhodit tady v baráku, anebo že bych ji prodal, ale já to prodám, potřebuju teď každýho vorla. Takže pic a vyhodit ven. Vlastně. Takže to je to hotový seno. No, celé kore. OK. A rovnou tam se vidlema naházíme další trávou. I když jako to seno já dělat vůbec nemusím, když už vím, že ta kráva mi žere i tu trávu. Jo? Takže já vlastně můžu jenom sekat trávu, ale ať to mají trošku pestřejší. Tu stravu. Tak se budu snažit jim tam dávat jako všechno, na co mají chuť. Hlavně, aby mě nevypekla zase s tím líkem. Dobrý, to už se tam nevejde, takže zahodit. Už to nejde. No, dobrý, tady to šla. Takže, co já si vezmu špagát. Hele, sekerku, kosu a tohle můžu zase odložit. To chtělo opravit, tyhle, to za chvíli bude country. Ale tak si ji nechám u sebe, jestli jde opravit, jesan. Je ty, utíkej, jsem se bál zase, abych ji nebral na ty vidle. No, vidle se naštěstí neopotřebovávají, koukám. Very good. Takže, vidle. Kosu a tohle si nechám u sebe, jestli půjde opravit. Páčidlo vím 100%, že nejde, ale to je mi celkem jedno teďko. A sekerka by mohla jít opravit. No a zbytek prodám. Takže kouknu, co můžu všechno teďko prodat. Z tohohle asi do mě nafty nic. No, tak budem prodat nějaký bordel hod. Ale přemístím si šutry, zase nějaký plenky tady. Dobrý. Dobrý. Hele, už je tady hajzl, už je tady tyhle. Tak pojď. Pojď, kámo. To se mi moc nelíbí. A? To jsem se bál, že mi tam právě to prase bude chodit, ale já myslel, že to aspoň napíše teda jako. Že mi tam prase leze do toho. Do úrody. Co s tebou, tyhle, já tě nechci zavírat kvůli tomu, ty hajzle. Ale budu muset, jako. Ale aspoň než to sklidím, pak je mi to jedno. Pojď. Pojď sem, kde seš? Umístit. Ale máš to vyklizený. To ti chybí. Máš kloberec, vole, nazdar. Máš se líp jak já, ty vole. Kdyby se někdo stará aspoň. Tak, přidat krmivo, ukaž, kolik tam toho chybí. 193, hele, to už se tam vejde teďka, tohle, OK. Takže přidat. Mohl bych prodat všechny ty kůže. Za kolik to je, ty vole, hele, uvidím, za kolik se prodávají ty kůže, no, maximálně, ty vole, přišla bída na kozáka, maximálně budu muset rozprodat všechny svoje trofeje, ty vole. Ale potřebuju ten med, ty vole, potřebuju ten med.
Jo, a tady z toho jsem chtěl udělat balíky s tím senem, pojď. A nebudu toho zase dělat moc, protože já se bojím, že mi to přes zimu zase schnije, jo. Hlavně to seno. No, jo, dobrý. Hlavně to seno s tou trávou, jo, toho se bojím úplně nejvíc, jako. Paráda, paráda, takže tohle můžu schovat. Jo, vzít FKM, já jsem teď hledal, čím to beru do ruky, a radši si to teda budu schovávat tady, ale já si myslím, že i když to máte prostě pod střechou, tak přes zimu o to přijdete. Tak, tady si udělám takový zásoby, aspoň teda do konce tohohle roku, to mi bude stačit. A ještě se mi seno stihne udělat. Další nějaký balíček, takže parádička. Co já prodám, ty vole, hele, já zkusím prodat jednu tu hlavu, schválně. Vzít. Kolik mi za to dá? Vezmu maso, vezmu hlavu. Všecko, co můžu prodat. Takže potřebuji aspoň jeden ten med prostě koupit. To je dneska pro mě priorita. Tak. 28. Asi stavím protokolo, takže... Kam se dal to maso? Jsem zase do špajsky. No, 26 masa, to se bojím, že už budu zase na váze. Ne, dobrý, nejsem. Ještě nejsem. Jenom čeknu, co... Jasný, tady je to v pohodě. Dobrý, a teď by se mělo jít dát teleportovat, jo, na ten vlastní bod, takže tohle je přesně ono. Jo, dobrý, mám tady i kolo. Minule mě to tady vystřelilo do vzduchu, vůbec nevím proč a co se stalo. Takže... Potvrdit... Hele, někdo chtěl ještě... Ale ty vole, já mám fakt paměť úplně šílenou, protože už zase nevím. Kdo to chtěl ty smažený kuřata? Kdo to byl? Nic, no, obchodujem, hele, tobě prodám všecko maso, co mám, no a on stejně nechce všechno. Ani nevím, kolik za to bylo, popravdě. Ty vole, za 70 hlavu a za 210 kožich, jo. No, to za ten kožich, ty vole. No, dám ti hlavu, když už potřebuju prostě med, ty vole. Jako nedá si svítit. Bída, přišla bída na kozáka, jak se říká. Obchodujem, pokecáme. Pizzáme, ale taky smažený maso, smažená ryba. Ale jenom musíme, jo. Nějaký dělat nějaký ryby. Jo, a tenhle ten, myslím, umí i opravovat takhle. Zkusíme to opravit. Takže páčidlo vím, že nejde. Jo, tohle opravit neumím. Super, hele, tak motika jde. Sekera jde. A kosa taky. Aha, tak paráda. Takže jde vlastně opravit. Kromě páčidla úplně všechno. Jo, a kbelík, ten se neničí. Dobrý, hele, nůžky ty nepotřebuju, ty jsou až na vlnu na ovce. Dobrý, tak to jsem chtěl vidět, že tohle jde opravit. No a jo, hod musím koupit ten med někde. 90. Pojď, ty vůbec nebudu řešit. A prodám ti za to. Ty vole, tak čokočku, když kupuješ, tak stála 700. Ne, čtyři 200. Nic, dobrý, mám 3 kilče aspoň. A já hned jak tam dodělám ten alkohol, tak ho hned všechen střelím, protože já se bojím ho prodávat teďko, aby mi to jako započítalo vůbec. Tak, Syndrou, s tím to je OK, tyhle, tak koho ještě nemám na té své straně, sakra. Že by to byla ta tekla. Více, taková pálenka. Nic. Ta paměť, ty vole, podle mě je to ta tekla nahoře. A nebo někdo z těch dvou v tom JZD. Takže já si dám teďka udělat medový kvas. Protože to je úplně priorita, number one. Takže jeden med bych měl mít. Ne, tady ne. Doufám, že mi zase nebude chybět cukr, ale jestli jo, tak už mě pícne. Dobrý, cukry mám dva. Med jeden. Je druhý.
Myslím, že mám tu smaženou, já mám smaženou rybu tady, jo, akorát jsem ji neměl u sebe. Okay. Tři kousky, 11 vajec, hele, vejce prodám. Takže těch mi dává docela dost teďko. A rychle si tady uvaříme medový kvásek. Jasný, 2 hodiny. Takže pavlíme, 29, připravit medový kvás za 2 hočky. Tak, to mi stačí. Já nevím, jestli mám vůbec na maso teďko něco. Smažený maso, no, mi chybí to máslo. A já se nechci zbavovat toho mlíka teď úplně. Když podle mě bych mohl, jako já možná si ho šetřím úplně zbytečně. Tak. Vařená šunka, vařený vejce. OK, takže za 2 hočky a já pojedu prodat to maso, prodám vejce a stavím si za tu uteklou ještě nahoře. Jestli to náhodou nebyla ona, co tam chtěla vylepšit ty vztahy. ZD, který mu já potřebuju. O, maso je ten zadní, jasen. Jo, tady mám dokonce ještě ty pytle, ale ty jsem nějak minule neuvěz zase, ty jsem byl přes váhu. Ale co tenhle chce? Vodku, omeletu, chlebíček, vařenou šunku. Ty vole, já nemám zrovna ani jedno z toho. Mám pálenku, dobrý. Tak a teď schválně, jestli mi ta pálenka bude chybět, jo? Teď flihovarníkovi. Pálenka 3 ze 3. Takže to asi můžu prodávat, jenže já zrovna ty pálenky jsem měl jako docela dost. Tak a podoj krávu, 6 z 8, dobrý, takže ráno už konečně kráva bude hotová. Kolik máme? 19 hodin, tyhle, to už zase nestíhám nic. Ne? Psí, díry, nečkej. Chodujem, prodám ti maso. Potvrdit, vejce chce zase ta druhá týpka. Tyhle, tady naběhá člověk. No, ještě zkusím tohle pobrat. To uvezu na kole. Uvezu to pane Lorenz zase. Zít, Ečko. Dobrý. Padá, že jo. To je, OK. Takže ještě za Máňou tady vedle. Ty, jo. Jsem skoro tady do té nástěnky nabušil. Tak, Máňu nemám. Jo, Máňu nemám úplně ještě. Takže na drůbež, pojď. Tak, to je on čo. Tak tahle to byla Maruška. A krásko, máš pro mě chvilku, hele, tak tuhle můžu balit taky, ty vole, jenom 3050 slepic. No, nic moc, a jinak dělá to samý v manželství teda. Tak Váňo, sorry, sorry, tady to asi neklapne. Co je? Na co mi to je? Na co by ti asi, jo, to jsou vařený, ty vole, dobrý, tak. OK, my bad. Ale a já vím, že budu, no ale ty jsou drahý jak prase, že budu potřebovat pak do nějaký další zase zakázky ty vole jabka, no. Nebo ty jabloně teda vysadit. Ale tam má taky med, to je dobrý vědět. Tohle má i tu řepu. No, tak já zase budu potřebovat ten cukr, že jo, takže řepa a hír. Kolik já ji vezmu, 20? Nějakou ještě mám totiž doma a maliny nepotřebuju, z malin už jsem vypálil všechno, co jsem potřeboval. O, ten cukr je drahý jak prase, ty vole. Vsa, pšenice, zelí, mrkev, cibuli jsem sázel, hrášek už mi roste, říci mám zasazenou. Jo, tu řepu vlastně můžu taky ty vole pěstovat, abych ji nemusel kupovat. Kolik mi zbylo? 5 kilo, hele, tak OK. Kolik za to chtějí? 10 kousků, to mi stačí. Tak, zase mám 3 kila, no, ale to je biznis tady. Tak, zastavím se za Helčou. Mě totiž velmi zajímá, co tam mi může dát jako to věno. Takže bude doma ještě. Ty vole, a medový kvas mám hotový, tak to musím teda pelášit, hele, takže. Kecáme.
Sleva u Tadeáše, sleva u Heleny, 4000, palírny dvě. No, to říkám, ty vole, ta jenom přes ten chlast. Tak je taky pěkná, no. No, uvidíme, uvidíme. Ještě si to rozmyslím, ale teď musím mastit, než se mi zkazí kvásek, nebo co to tam mám. Jo, ten med vlastně. Medový kvásek. Takže šup, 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 rychle, než se to spálí, sundat. To můžu dělat. No, ty vejce můžu naházet zpátky, protože jsem omylem chtěl prodat vařený a to nikdo nechce. To se divím, teda takovou dobrotu, ty vole, já tady na tom žiju. A nikde to nechci koupit ode mě. Cukrovou řepu zasadím. Jasně, a tady musím teďko udělat. Jo, teď já už mám hotový ty vole medový kvas. Ty, proč jsem kupal ten med? Moment. No, tak mám zase med navíc jeden. Dobrý. To jsou ty moje počty, ty vole. Takže, medový kvas, jír. Rozdělat na 12 hodin minimálně. No, zase to má jak v prdeli už. Ach jo, dobrý. Takže. Nakrmíme, nebo dokrmíme jenom. Já nevím, jestli jim pak nedávat. Jasně, tohle krmení bych nechával na zimu jenom. Jasný, jasný, a přes leto jim budu dávat tohle, protože se to neskazí. Jo. A vždycky to doplňovat jenom tímhle, protože za prvý drahý už se na to kápnu, ty vole. Už se na to kápnu. No. Jo, no ty vole, jsem úplně zbytečně vždycky jim sypal tohle to drahý. Drahý krmivo. Takže co mám? Opravenou kosu. A 10 semínek cukrový řepy ještě, jo. Ach jo. Krávo, kde seš? No, tady půjdeš do chlívka. Takže jsi to užila dneska a zítra totiž mi musíš dát poslední mlíko. No. Já půjdu zbalit tu mojí buchtu konečně, tu správnou. Místit zvíře. Čup. Zavřít. Doufám, že to dělám správně, takhle jsem to jako pochopil, no, že prostě musí být přes noc chlívku. Ty vole, ten Fluffy, ten je jasný, vole. Dobrý, ale dneska už tady nebudu nic moc vymýšlet. Ta Helena jako sice je pěkná, ale mně se to úplně nehodí, ty její dovednosti a hlavně to věno, jako tam ta druhá má větší. Ale jsem prostě zlatokop, no ty vole. Už je to tak. Dobrý, takže co můžu vyhodit? Počkej, ještě ne, ještě budu vlastně sejt a sázet. Co to je? Dřevo nepotřebuju. To udělal ještě teďko. Ale jsem mrknul radši do těch úkolů zase, ty vole. Dobít srdce Marie. Zase ty plodící rostliny, ty vole, tam mě chce taky balit, jo, to je ta z toho jezede vlastně. No, tak chci co, zasadit jabloň, 3 borůvky a 3 maliny. Ale já myslím, že vy jako pro ně ty úkoly stejně můžete plnit, jo, že si je nemusíte akorát na konci vzít prostě, no. Takový trošku poděl, chvilku je tahat za nos a pak jim říct, že chci někoho jiného. Dobrý, medovina se mi vaří. Poslední teda zbývá ta vodka, no. Dobrož, dobrož. Oves by měl být kdy? Zítra nebo pozítří? Se na to mrknout. 42 hodin, ty vole, no. Tak až za 2 dny. No. Dobrá, dobrá. Co je za měsíc, květen, červen, červenec? Ty vole, no. Tady to letí ten čas. Panečku. No, ještě se mrknu, jestli nechce vyplejt. Ne, dobrý, tady zatím není žádný bordel, hele, tak jdem spát. Stejně je hnusně. Nosím si vodu, to je nápad, pojď. Ještě takhle krásně, tak si nanosím nějakou vodu aspoň. Jak do té kolony, tak tady do kuchyňky. A rozsvítím si tady, tyhle tam, no, tam to nerozsvítím, takže rovnou si tam můžu dolejit do petrolejky nějaký palivo. Takovou ropu.
No já teda doufám, že ta žovka pro mě nebude mít ještě víc jako nějakých lstivých úkolů. Protože už si to nepamatuju samozřejmě, ta ani nevěděl, že když pro ně splníte všechny ty úkoly, že oni vám neskočí kolem krku a budou si vás chtít vzít, tak to je jako pro mě překvápko trošku. Ano, no. Byly dobrá partie, ty vole. Kmitám od rána, ty vole, do rána, skoro nespím. Žeru dvě vejce za den, ty vole. Každý ho uplácím. Hrozný. Hrozný. Tak, kolik tam je? 30 vody. Ale něco ještě do kolony, protože tam vím, že mi taky docházela. Vodinka. Ty vole, škoda, že tohle nemá jako multiplayer. To musím říct, že tohle by šlo hrát prostě v mulťáku s víc lidma, tak to nemá chybu. To by jako fakt nemělo chybu. No, je mi docela líto. 17, hele, a ještě jednu, a to bude stačit, protože já vlastně pak budu dělat už jenom tu vodku, aspoň teda do toho úkolu hlavního. Tak, šup, šup, šup. Láhev bude za hodinu, hoře to bude 12 hodin, to je v pohodě. Cukru, řepu, ty vole, že bych si ji zasel ještě. Ne, prdím na to, prdím na to. Už je zase noc. Uděláme ráno, ráno. Ráníčko. Špilizi sluníčko. Tak, šup, zavřít, zavřít. Ale ještě jsem chtěl. Ještě jednu věc, doplním si tu naftu aspoň do té petrolejky. Sklad, vezmu si dvě, nebo no, tři. Smrdnu něco i do motorky. Takže furt jsem tady pod mě, ty vole, nějaký šupák, no, ale on už je navíc vyšťavený, tak to je akorát. On už je ze Scantry. Takže více dolej, OK, to je jedna. Více dolej, druhá a jdeme rovnou chrnět. Dobrá, takže co to bylo? Květen, květen docela úspěšný. A doufám, že teda ráno konečně podojím po 8. tu kravku naší. Jo, v chlívku je, takže by to mělo být v cajku. Tady se mějte a zase příště. Máme to do sedmičky. Tak, čus, čus.